V pondělí 18. dubna v Setinští zastupitelé 18 hlasy schválili podpis zřizovací listiny jednotky sboru dobrovolných hasičů v Setindošná, včetně navýšení rozpočtu pro pořízení základního vybavení v hodnotě 80 000 korun. Hasiči obecně v naší republice, možná i ve světě, plní nejenom tu funkci jaksi bojovníků s požáry anebo s různými potopami a různými jinými nebezpečími, ale jsou také tvůrci té spolkové činnosti. Stejně tak hasiči na Dušné nečekali na to, až je schválíme, až dostanou peníze, ale už tam organizují dětské dny a různé jiné věci, které samozřejmě zpříjemňují život v tom, dá se říci, malebném kousku Vsetína. Ano, hasiči na Dušné skutečně na nic nečekají a pokračují v tom, co kdysi jejich otcové a dědové začali. Tak Sdružení dobrovolných hasičů funguje od roku 1965, ale to sdružení postupně skomíralo a znovu obnovené bylo vlastně v loňském roce a v letošním roce teda nám byla schválena i výjezdová jednotka. V letošním roce jsme si stanovili několik cílů a to bylo vyčištění studánky v blízkém okolí Dušné, posezení u cimbálu a vlastně nějakým způsobem zprovoznění výjezdové jednotky tady na Dušné. Jak dodávají žertem hasiči z Dušné, Dušenský akvapark neboli studánka u Mravenca byla i společenskou událostí. Tato akce byla vymyšlená jedním z našich členů. Podíleli se na tom 4 členové. Tady bych chtěl zejména vzpomenout Petra Baďuru, který to vymyslel, tuto akci, a Hanu Sablíkovou, Jardu Kladňáka, kteří to opravdu aktivně odpracovali. Samozřejmě dobrovolným hasičům jde především o to připravit se na nečekané události. My se tady nacházíme nějakých 7,5 km od Vsetína, což zase taková vzdálenost není, ovšem je tady poměrně velké převýšení od vsetínské stanice, která vlastně tohleto má jakož ve svém vlastním nevíru. Takže ty dojezdové časy tady můžou být i 20 minut a víc. Jo. Takže prostě i proto si myslíme, že tady nějaká výjezdová jednotka má smysl, má budoucnost už jenom kvůli tomu, že občas se stavují případy, že Dušná nebývá dostupná vůbec, což je případ před 5 lety, kdy jsme tady zapadali sněhem a stromy a my jsme se tady nebyli schopni kamkoliv dostat. Natáčeli jsme na místě, kde by podle hasičů jednou mohla vyrůst budova hasičské zbrojnice. Začalo jednání se subjekty, které vlastní pozemek. V tuto chvíli je to jenom ve fázi jednání. Jak daleko se s tím posunem, za jak brzy a jestli nám ještě bude jako tahle ta firma takovýmto způsobem naklonena, to sám v tuto chvíli nejsem schopný říct. Tato reportáž je také poděkováním SDH na Dušné, městu Vsetín a obci Růžka za podporu. Přejme hasičům z Dušné co nejméně skutečných zásahů a stále dobrou partu, která táhne za jeden provaz.